Čus párci, já vás vítám u nového videa. A konečně teda v novém, jo. A protože jsem si říkal teda, když už byla takovou dlouhou dobu pauza, tak je potřeba to trochu změnit, takže tohle to zahrnovalo moje aktivity v té pauze. Si můžete všimnout, je to tady trošku temný, ještě musí se dodělat světla, protože opravdu se to tady stmavilo trošku víc, než jsem předpokládal. Ale to se dalo očekávat, ale jo, je to prostě skvělý, je to tady útulný a je to prostě bomba, baví mě to, jak je to takhle černý celý. Dostali tady pár nějaký změny jako sezení, to ještě potřebuju doladit, to ještě není 100% hotový. Televizi jsem sem dal, jo, aby to tady bylo hezů, takže takhle mám televizi, ještě tady poklidit nějaký bordel tohle, dodělat nějaký věci, ještě musím tady dveře vyřešit. No ale jinak tak nějak třeba z 90% hotovo, ještě tady přijdou nějaký nápisy, logo a takovýhle věci, takže si to můžeme projít jako jeho room tour taková, nebo garage tour, jo, i když se tady toho moc tolik úplně nezměnilo, ale tak nějak jsem to zkulturnil, zase jsem to trošku obnovil, jo. A bude tady plno nových věcí v tomto videu, jo. Tohle bude video za hodně dlouhou dobu, protože vlastně od nějakého června, vlastně co mám Poršáka, tak jsem nic moc jako netočil extra. Já jsem natáčel, ale nevydával jsem to pořádně. Takže opravdu pauzička užitá, načerpal jsem síly, to samý i nový věci na e-shopu budou. A v tomhle videu se budeme věnovat tady téčku. Jo, a tady je ten hezký pejsek, ježiši. No jo, takže tady v obyváku ta si tady hraje. Já vám teda takhle ukážu tu dílnu. Já jsem to tady takhle vymaloval hezky. Tady jsem změnil to osvětlení, samozřejmě tady stolky, to ještě se musí tady dodělat. To osvětlení, prostě jsem tady koupil takovouhle diskotéku, to jsem úplně nechtěl, jsem chtěl, aby to bylo bílý. No a bohužel to jsou takový ty, jo, špatný věci. Tady k tomu se dostaneme potom. Tady na leštění, na čištění jsem si tady udělal takovýhle regály, aby v tom byl přehled. Abych si to mohl brát rovnou z toho, nemusel tady jezdit. To samý, potom tady přijde ještě takovej jakoby černej ten, aby se na to neprášilo. To samý tady dole. Takže to ještě dodělám, ale tak nějak už se tady dá pracovat, jo. Jo, takže já zase mám to, že sem budu jezdit rád, že je to tady trošku jiný, protože předtím to tady prostě, jo, už mi to vadilo, jak to tady bylo furt stejný a život je změna, takže tohle byla velká změna a je to tady prostě zase podle mě trochu. Máme tady plno nových věcí teda na e-shop, ještě tady není zdaleka všechno. Myslím si, že v tu dobu, až já tady to vydám, tak už tam toho bude daleko víc. Máme tady takovýhle začerňovací ty CZ-ka, mám to vychytaný tak, aby tam neprosvítala vlastně ta bílá, a ta nebo spíš respektive ta modrá. Jo, takže tohle co tam jde objednat, já to budu dávat teda na téčko tady, ukážem si to. Potom tady jsou nový vůně, jo. Já jsem ladil i to balení trošku, takže mám tady signature jakoby věc, já nevím, jestli to bude vidět, jo, Porsche Edition, jo, takže je to hnědý se žlutým, tady k Poršáku, takže velká bomba za mě, já jsem za to hrozně rád, že jsem to takhle dotáhnul, plus tam jsou ještě jiný vůně. Jo, samozřejmě jsou na výběr takhle kiwi, melon, který mělo posledně velký úspěch, tak to jsem dal. To je tady, pak je tam sherry, tu tady nemám, ta je růžová. Pak je tady lesní plody, jo. No to nezaostří, to je jedno, lesní plody a tohle je signature Porsche, co jsem vybíral, jo. Vůně, takže takhle. Potom tam jsou nový samolepky, jo, takovýhle. To, co jsem vám hlavně chtěl ukázat, tohle to má velký úspěch, prostě ty držáky na ty značky, takže já jsem zainvestoval do 3D tiskárny a vadilo mi, jak ten původní jakoby odstával, to nebylo tak hrozný, ale odstával, takže já jsem ho snížil. Takže je o dost jakoby nižší, jo. A je to hlavně na evropskou nebo naší českou značku, jo. Takže to tam krásně hezky se zacvakne a není to jak ty německý. S čímž měli lidi problém, takže to jsem celý přepracoval, dal jsem tam logo takhle z obou dvou stran. A jsem s tím velice spokojený, takže můj vlastní výrobek, který kompletně od základu jako vyrábím já, takže já jsem z toho hodně nadšený a dáme si to na téčko, vyzkoušíme to, já už to teda mám vyzkoušený, nainstalujeme tohleto a dáme tam vůni samozřejmě. Takže opravdu
plných silách jsem tu opět. Takže jdeme na to. Jinak teda potřeba říct k téčku tady nějaký věci. Ten bok, který tady je vlastně nabouranej, to nějaký ten sloupek nebo co to bylo, tak to jde za nějaký týden ke klempířovi, takže to se pokusí vytáhat ven, co to půjde. Já do toho nechci úplně řezat, ale když to bude nezbytný, bude se muset řezat. Takže se tam dá novej kus, kdyby bylo nejhůř, takže to se bude řešit. Potom se bude lakovat vlastně celá tadyhle strana až dopředu. Jo, protože nemá cenu udělat vlastně rozstřih tady od blatníku, který potřeba nalakovat přes dveře, plus ještě tady vlastně střed, tady je takový škrábanec. Takže nemá to cenu, takže se poleje celý bok, nejspíš tady pocať. Jo, ať je to stejný, pěkný, viď, Borisku, co? Paní Borisová, paní Borisová, no, bude to pěkný, bude, viď. No, jinak já už tady ladím samozřejmě, jo, tady. To je bomba, hele, to je bomba. Takže takhle, ty BMWčkový středy jsem dal pryč s tím, i že si můžete kouknout, že jsou nový kotouče, jsou tam komplet nový brzdy, vepředu, vzadu, nový ložiska vepředu, protože to hučelo jak kráva, takže to se udělalo. Potom bych chtěl udělat US svícení, k tomu se taky dostanu, to bude taky dostupný na e-shopu, jenom musím doladit ještě balení a takovýhle věci. Obě dvě auta chci tak nějak jakoby sladit, budou dotmavat celý. A měl by se shodovat trochu i tak nějak ten vlastně polep, který na to půjde. Něco půjde i na Porsche, ale fakt jenom něco decentního, nechci to přehánět, protože to auto je prostě hezký takhle, jak je. Ale nějakýmu polepu lehkýmu se nevyhnu. Další věc, kterou jsem teda objednal, tak je mlhovka, která je tady praskla, takže to si taky vyměníme. A k tomu lakování ještě vlastně půjde celý nejspíš nárazník. I s tou maskou, protože tady je nějaká špatná taková. Tak to půjde celý do laku. Další věc, která se bude lakovat, tak je tenhle sem blatník, protože tady se loupe. A půjde to do rozstříku nejspíš tady do dveří. Tady si myslím, že se bude leštit, jako 100% celý auto půjde rozleštit, jako to s tím tady vyhraju. Takže na to se taky těším i netěším, protože ta černá a ještě takováhle kráva, bude to peklo, ale bude to dobrý, si myslím. Další věc, kterou jsem dělal, tak zatmavení oken předních. Jenom decentně, 35, prostě, aby tam nebylo úplně vidět tím, že to má světlej vnitřek, tak a ještě ten šíbr, tak tam prostě bylo hrozně vidět a mě to vadí, jak prostě do toho auta jde vidět. Dal jsem tam samozřejmě i sunstrip, ještě tam není nápis, ten ještě ladím, takže tak. A to auto vypadá hnedka prostě jinak, jo, takhle. Takže tak, jo, a ještě zrcátko. To už mám taky objednaný, takže půjde zrcátko s tím krytem a to se taky bude lakovat. A potom se budeme věnovat vlastně tadyhle vnitřku, takže nějaký čištění a takovýhle věci, tomu se nevyhneme, prostě to k tomu patří. Ukáže se, jak vyčistit stropnici, aby se nepoškodila. Jo, a takovýhle věci tady budou následovat. A teď to budou jenom takový basic věci. Tadyhle s tím, no. Jo, takže tady nic těžkýho, tadyhle s tím ošklivý rámečky. I když, už jsem to ukazoval v tom videu původním, jo. Tohle je velice jako pro mě přínosný, já nevím, jestli to zaostří. Kundencenter Hanover, jo. Originál ještě z VVčka. Kde to jezdilo? Jo. Ale já to prostě nemám rád, tadyhle ty rámečky všelijak. Vepředu to teda ještě nechám, vepředu ji udělám na magnety, k tomu se taky potom nikdy dostaneme. Ukážem si to, potom až to bude nalakovaný, protože bych to chtěl samozřejmě zadělat ty díry, co tam jsou potom. Tak bude ta značka na magnety, aby se dala sundovat. Jako to je na každém autě teďko, co mám, to taky bude na e-shopu, takže jo. Pohoda jazz. Jo, pro větší sichr jde tam dát třeba tady oboustranná páska, ještě kdo by se bál, ale je to vyzkoušený, jen tak to neuplatne. Není to paráda? Je to paráda. A bezrámečková, ta, která se dá sundat, je na světě. Úplná paráda, já jsem z toho hrozně spokojený. Super úplně. No hele, mám to hotový. A velká paráda. Je nutno říct, že
tadyhle ta úprava jako se neslučuje úplně se zákonem, jo, takže jenom pro tuningový účely na srazech mimo pozemní komunikace, jo, bacha na to. Takže známe to všichni, jo, to je asi jako většina věcí na autě, ale většina lidí si za mě toho ani moc nevšimne. Tím, jak je to na černém autě, prostě je to skvělý, jako, za mě. Já jsem se pustil teda do té montáže těch amerických modulů, nebo toho amerického svícení. Co mě tady zaujalo, tak normálně, hele, to má Project Svojo, to má světla jakoby originál. Jak to jsou ty Bixeny, to je docela zajímavá jako informace pro mě. Tady je normálně, já nevím, jestli to jde vidět. No hezu, jo. Ale tady teda to světlo, já ho nebudu vyndávat. Pokusím se to udělat normálně, protože ta kabeláž je tady vedená. Takže si jenom prostě najdu tadyhle skrze tohle. Já už teda vím, která to je. Je to pozice, myslím, že 3. Jo, já bych vám to rád ukázal takhle, ale jak si prostě... To neudělám jednou rukou. Hele, já mám zapnutý blinker. Kurva. Jo, hele, takže takhle. Pozice, číslo, nevím, kolik to je tady na téčku. Ježiši. Jo, ale bliká to. Jo, je to, no, prostě takhle. Mám puštěnou nesmrtelnost, to je jasný, že jo, do prdele lidi, ty vole. A vlastně ten modul se píchne mezi... Kurva. Mi to tady spadlo. Ježiši. Ty vole. No, tak tohle je skoro bermudský trojúhelník. No, takže takhle. Takže už finishu s druhým světlem. Je důležitý si to proměřit, já mám teda takovouhle punkovou zkoušečku, jo. Takovouhle. Ale bliká tady, je tady dioda, takže podle toho jsem si zjistil, kde je blinker a kde je parkovačka, protože se to napoje mezi vlastně blinker, stálej plus, stálej 12 voltů. Breakdance. A mezi ten blinker. Takhle, snad jsem to řekl dobře. Samozřejmě u toho bude nějaký plánek, jo, nějaký schéma, jak to zapojit, jo, když to budete kupovat ode mě, takže to tam hodím. A já ještě tady ladím tohle, protože tady jak je ten odpor, tak to brutálně hřeje, jo. Takže je dobrý, když to budete si tam dávat, tak to chytit aspoň k něčemu kovovýmu, aby to tady nebylo okolo plastu, takže já to tady dám k tomu čelu, který je kovový, takhle to tady schovám. Tady jsem si teda vyvrtal na pankáče jakoby dvě dírky, abych tam protáhl blindry a tím to stáhnul k tomu, aby to tady nebylo zase tady u toho plastu. Takže si myslím, že to bude fungovat jako geniálně. Tady na to se nekoukejte, to jsem tady neměl tu pásku, takže jsem to udělal takovouhletou a to zítra předělám. Jak mi nakoupím ty smršťovačky takový. Takže jenom aby mi to tady prostě nezjiskřilo, nedej bože, takže to předělám. A tady to samý potom, jo. Takže si to tady napojím, pak to tam normálně zapáskuju, udělám to hezký ten svazek, jak by to mělo být. A bude to paráda. Zatím tam nechám tady ty kola, žlutý brzdy budou. Potom plán je takovej, jestli se k tomu někdy dostanu, chtěl bych větší brzdy tady na předek. A tyhle brzdy, jestli to půjde, tak to napasovat tady na téčko. To je takový hodně do budoucna. Ale myslím si, že by to... Bude to laborování, ale nemusel by to být problém. Ty brzdy budu mít, takže akorát vyřešit prostě kotouče, protože tohle má 5x120 a ono to je 5x130. Takže bych musel asi custom nějaký kotouče udělat s tím výměným vlastně tím jakoby brzdným, kde je ten matroš, ten brznej, plus k tomu udělat vlastně custom tu vlastně, kde jsou ty šrouby, jakoby na ten náboj, jo. Takže to nevím úplně, asi takovýhle řešení by to bylo, to je vyšší dívčí, jako by už, jo, taková, no a hodně do budoucna to je. Ale teďko, já jsem se psal s Davidem, zdravím Davida, jestli se kouká, dával post s ultralegerama, jo, zase. A já prostě ty ultralegery, prostě já je zbožňuju, prostě jsou to nádherný kola, mě se hrozně líbí, jo. A právě, bych je chtěl i tady na to, mě by se to hrozně líbilo, já už jsem tam i zkoušel jako, ale jenom tak jako, jenom si to tam přiložit. Bylo by to nádherný, prostě já to mám úplně rád ty kola. Jo, takže
Uvidím, co to vyjde. Koukal jsem v Německu. Hrozný pálky to stojí tady z ty kola, prostě v nějakém jako rozměru. Chtěl bych minimálně 19, nejlíp 20 bych chtěl, protože by to šlo ještě dolů samozřejmě. No a pak nevím, co na to obou zase za gumu, jo, protože když tam dám za to podvál, tak by tam měla být zesílená guma a to zase nevím v tom nízkém profilu, jak to prostě nebude fungovat, jo. Aha, takže nevím, je to velký laborování, velký zkoumání. Kdyby někdo věděl, dejte mi vědět, jestli někdo jezdí na dvackách s podvalem. Jo, asi to nebude úplně ideální, ale jo, prostě no, vymýšlím zase chujoviny. Borisova už to je domů, to je jasný. To je jasný lidi, že jo. No jo, ty jsi tak hezký pejsek. No jo, ježiši. No, hele, a vypadá to teda takhle, oboje dvoje. Samozřejmě tady vypnu ještě ty blinkry. Hele, já si myslím, že dobrý, pěkný. Nádhera. Vyměnil vlastně tu parkovačku za oranžovou. Nevím, jak by to vypadalo, bylo by to takový celistvý jako. Takže uvidíme, to zkusím zítra sehnat. Tak Číňani mají všechno, že jo. Takže uvidíme. Spárci, opět se vám hlásím. Nějaká práce na téčku už je teda hotová. Borisová samozřejmě si tady úřaduje na novým gaučíku. Borisy? Počkej, ty se s nima nebudeš bavit, nebo jak to je? Hele, koukni se, ne? Pozdrav, ona je to po dnešku hotová, no, my jsme byli trochu na procházce, takže ona je trochu trchaná, no, takže tady má pohodičku na gaučíku, to je jasný, že jo. No a my se teda budeme věnovat, jelikož je pátek, tak se budeme věnovat tady teď. A já už jsem teda s tím začal něco dělat, protože já už jsem to Kogimu měl teda odvíst už týden zpátky, skoro vlastně jsme se domlouvali. Nestíhal jsem to, takže to jdu jakoby připravit, odstrojit, aby s tím měl co nejméně práce. Tady nastala změna, protože tady byly takový ty puchejřky, jo. Tak to už jako zdálo se to malý, myslel jsem si, že to bude zachránit, ale ve finále to nemá vůbec cenu, protože z těch malých puchejřků jsou prostě díry a jak se do toho šáhne tou svářečkou, tak by to prostě začalo reznout a tím, že prostě se to dá vyměnit, tak ho vyměním celý, já už ho mám tady, jo. Tady už mám nějaký věci teda, tady mám nový blatník, zrcátko, všechno to, co je potřebný. A co jsem teda chtěl ještě ukázat, tak tady, jak to bylo zmuchlaný, tak to už mám taky hotový. Tady to nesedí, protože tady je vylomený ten držák toho, takže tohle je připravený pro lakování. Tohle to a vlastně bude se to lakovat tady pod tu linku, takže celý bok, jo, půjde. Druhá strana, ta, tady jak to bylo taky prohlý, tak tady se to zachránilo, tady díry nejsou, takže velká paráda. Mám natřený třmeny, to nevím, jestli už jsem ukazoval nebo ne, to fakt nevím. Zatmavený okna vepředu, to taky nevím, jestli jsem ukazoval, takže něco málo se na tom stihlo udělat. No a my se pustíme teda do sundání toho nárazníku vepředu. Já jsem to teda nikdy nesundal, takže nevím, jak to dopadne. Snad tady nic nerozjebu. A to samý potom na šoupačkách vlastně kliku. Tyhle věci úplně se na to netěším, proto jsem to možná tak dlouho oddaloval, takže pustíme se do toho. Tak já jsem se jako všimnul, že tam nemám mikrofon, který mám tamhle na stole, to už je asi úplně jedno. Jo, božičku, ježiši. Ty jsi tak hezký pejsek, musíš tam být prostě v každém díle, to prostě jinak nejde. No jo, ježiš, to je tak hezký pejsek. No takže takhle, předek mám teda připravený. To vypadá takhle. Na tom není nic k vidění. Ale to je připravený. Ještě přemýšlím, že rozbrousím rovnou světla, protože pak na to půjde PPFko. A váhám nad tím, protože ta kapota je jako osekaná, jestli nemám rovnou nechat polejt i tu kapotu. Protože vlastně by byl politej celý přes, takže skoro celolak. Jo, když už to tam bude, já fakt nevím, já možná fakt to nechám polejt celý. Ach jo, tady zrcátko modřený, to by taky chtělo. Proč si to dělám takhle komplikovaný, já to prostě nevím. Nebo takhle, já to nechci prostě, proč si to dělám takhle komplikovaný, to fakt nechápu. Jinak teda zadek takhle, to mám připravený, jenom tam dám světla. Nárazník drží zase na dvou šroubech, takže se to jenom vytáhne a bude to mít připravený. Další věc,
Tenhle jsem teda je opravený, tamhle co byl zmuchlaný, ale říkal mi, že by možná měl ten faceliftový, takže bych tam dal možná ten faceliftový. Uvidíme. No a jakmile se to nalakuje, no, tak pak bych se zapustil do leštění zase, no, což na což se netěším. Bude to peklo tady na tom černý auto, ale zase beru to jako výzvu, že se naučím o to víc třeba leštit, takže paráda. No hele, já se s váma teda rozloučím pro tohle video. Je to takový na přeskáčku, já už tady auto tady mám hotový, ale nedotočil jsem konec tak, jak jsem chtěl, takže bych se s váma chtěl rozloučit pro tohle video. Byla tady teda nějaká příprava do té lakovny, nějaké odstrojení tohle, takže příště budeme pokračovat už z lakovny. Co vám můžu říct, že se to velice povedlo, jo, co můžu říct teď, protože to tady vidím před sebou. A příště se tomu budeme věnovat dále, takže nějaké ošetření ještě před zimou, jelikož ještě napadl sníh, ale nechci to podcenit, takže samozřejmě podběh dolů a takhle, jak už je u mě klasikou. Takže to chci vychytat, takovýhle ty neduhy těch aut a udělat si to fakt hezký, abych měl čistý, nebo ne čistý, ale klidný spaní. Takže těším se na vás příště, mějte se hezky a ahojky! Podej si, zamávej! No jo, to je ale hezký fejsek, ježiši! No jo, ahoj! We full of life, you keep the change, keep the change. They hate and say we went and change, I say the same. You must be blinded by the lights, you must be blinded by the lights, lights.